Včera jsem se na fóru dočetl, že prý britská munice do 20 mm Hispán je neúčinná. Speciálně se jednalo o munici protileteckou bez trasírek. Tak jsem se rozhodl to vyzkoušet na vlastní kůži. Vrhl jsem se na to již včera, vzal jsem se na to zpita. Mark 9 F, tedy to prvého Spitfire Mark 9, který neuplývá tak s velkými výkony. A většinou mě to tedy dávalo do bitev o úroveň výš, neboli jsem měl za své spoluhráče s Pitim 9 LF 16 a podobně, ale tak. Dokázal jsem se uplatnit i tak, ale bohužel jsem byl už nějaký mimo, unavený a tak, že jsem si... takže jsem většinou zemřel na to, že jsem si utrhl křídla. No. Tak jsem to pak nenuceně vypl. Ale všiml jsem si, že mi schází už jen pár sestřelů do vyletání si kamufláže. To je poslední s invazními pruhy. Tak jsem to nechal na dnešek. A tohle to je moje druhá nebo třetí dnešní bitva. V těch minulých dvou to dopadlo, takže jsem měl vždycky akorát jen tak buď asist nebo nic. Protože jsem čekal protivníka nahoře a všichni se šmrdlali někde dole u země. Takže jsem tu munici pořádně dneska neověřil. Takže teď už lítám trochu opatrněji a my vidíme jediného protivníka, který je ve výšce. No a tady bude to dolů mizera. No, na počátku této bitvy, kterou jsem samozřejmě nenahrával, protože to by to bylo moc dlouhý, to většinou trvá pár minut, než se člověk nastoupá, tak se tam objevila jedna nepřátelská B-25, premiová, ruská. No a vrhli se na ní tři naši stíhači, nebo dokonce čtyři. No, takže jsem očekával, že to opět bude rychlý průběh a že to bude vypadat stejně jako včera, kdy naši prostě byli všichni u země a Rusové nebo Japonci je tam úplně rozsekali. Tak první tečko, ne, bere to dolů a já mám vysokou rychlost, takže jsem měl přes 600, takže IAS si ukazuje většinou míň, třeba i o 100 km/h míň než taková ta běžná rychlost, která je tam defaultně nastavená. Snaží se jít za mnou, nevadí, jako pěkně. Ano, ten se zastavil ve vzduchu, chlapec. A jdeme na něj znovu. To se mi trochu nelíbí, že jak poladili instruktora, tak hlavně včera jsem to rozpozoroval, že ten Spit 9 dělal takový psí kusy a nepochopitelný manévry. Bohužel někdy to vzal jako záporné zatížení na křídla a ty se mi prostě uloupily, protože to nevydrží moc, to je nějaký 4-5G záporných a křídla jsou pryč. Kladných to vydrží tak 11, protože při 10 to ještě vydrželo a při 11 už většinou ruplo. No, tady ten je nějaký bitej, ale nevadí, já mám Spitfire. Jediné, co mě omezuje, je ta vysoká rychlost, co za něj tyko 600. No a to je opravdu rizikový, to, kdybych to šel za ním, tak jsem v skutku bez křídel. Ale nevadí, věřím si na něj. S tímto Spitfirem už mám něco nalétáno, ale když jsem se podíval na tabulku, tak jsem se zhrozil, protože těch smrtí, co jsem na to měl, a řekl bych, že tak minimálně 2/3 z těch mých smrtí byly, že jsem si prostě urval křídla. Takhle, teď, tohle ideální situace, počkám si se střelbou na ideální vzdálenost a to máš. No, tyjo, on to roztrhlo. To je perfektně, a to jsem se trefil tak jedním granátem. No, tak schválně se zeptám, už jich moc není, nás už taky moc ne. No, snad je stihnu ještě zachránit. Tam dole by něco mělo být. Máme Mitchell, to je magnet. Typhoon to dostal. Aha. Tohle to přepínání, co dělám do tabulky, tak to zjišťuju, jestli některý z těch protivníků není v kontaktu s našimi, protože oni přibývají body. A takhle, když to potřeba po té vteřince jako vždycky přepnu, tak vidím, že jim ty body přibývají. A po případě dokážu identifikovat, i s kterým naším kolegou je ten nepřítel v kontaktu, protože mu přibývají body taky, ostatním ne. Ale funguje to jenom na menší vzdálenost, když jsou třeba
5 kilometrů od sebe, tak se nikomu nic nepřičítá a nezjistím to. Protože je velký problém. Spolubojovníci prostě neinformují svůj tým o tom, že jsou v boji, nebo že vidí nepřítele, nebo že potřebují pomoc. To jako kolikrát se divím, že prostě najednou začne umírat jeden po druhým a v chatu nebylo nic. No a jsou tu hnedka tři, tak z kterého toho posledního. Hell, 1944. A tak ne, břitva by mě dostal, tak musím jít na něj. První vysoká rychlost, jo, a tak to je dobré tohle. No, netrefil jsem se naplno, jen jsem mu zapálil. A, assist. Bug, bugy, burn mi ho vyžral. No nevadí. A sakra ten řešná čelovku, tak to tady neho, to v žádném případě. Nejsem blázen. A teď jsem opět ztratil trochu orientaci. Jo. Letání mracích nemám moc rád, protože často se mi stalo, že jsem ztratil úplně orientaci a nevěděl jsem, jestli letím nahoru nebo dolů nebo co. No teď jsem ho krásně minul, ale nevá, opakujeme. No a ten to chytil ale nádherně. Jistě jste si povšimli, že do sedmičkových kulometů používám diatrasovací munici. Původně jsem používal vlastně celou dobu, univerzální, ale zjistil jsem, že prostě ty trasírky nevidím, kam to lítá. Kortok je připravil v zatáčkách. A ono toho dobře pomáhá, že prostě vidím, kam to jde a ty dvacítky jsou vždycky těsně u nich. Takže jsem si tam teďko, včera jsem si tam namontoval večer tyhle ty trasovačky a myslím, že dobrý. Ještě jsem tady neskoušel střílet jenom trasovacíma, jestli je to dokáže taky zničit, ale třeba na Typhoonovi, tomu prvnímu kulometným, ty trasovačky, no nádhera, ty trasovačky byly opravdu dobře účinný, soustřel jsem je na 300 a rozsadalo to nepřítele jak nic. No, tak jak bylo vidět, munice funguje výborně. Stačí opravdu kratěvčká dávka, to není ani vteřinová, to je prostě jenom takový klikanec, půl vteřinový a po nepříteli, ještě mi zbylo 160 broků, 240. Prakticky jsem vystřelil jenom 4x a z toho jedna dávka šla mimo. Jinak všechny tři se ujali. No, ale bunker to nedá. Tak tím bych to uzavřel, že chyba rozhodně není v munici, že by byla neúčinná, ale prostě tím, že to lítá někam pryč, nebo je špatná hit detekce, nebo problémy s pingem, či různými lagami. No, 3 se střely, 1 asistence, škoda, no, mohly to být 4, ale to nevadí. Každopádně mě stačily 2, abych si otevřel kamufláž s invazními pruhy.